Strana 37, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, ale tohle je zajímavý příklad. Které číslo vydělím dvěma a bude se rovnat 3 a ještě zbyde 1, zbytek 1. No, kdyby tady nebyl ten zbytek, tak já vím, že dělení pomůže vždycky násobení, když to vynásobím takhle odzadu. Čili 3x2. Já si vezmu na pomoc tady to. Takže, které čísle můžu vydělit dvěma a vzbude 3? Takže 1, 2, 3, je to 6. Takže 3x2 rovná se 6, ale pozor, tady je ještě zbytek 1, čili něco mě tady zbyde. No a když ten zbytek tomu přidám, tak 6 a 1 rovná se 7 plus. 1 rovná se 7. Bezvadný, já si tady tu číselnou osu ještě nechám a podívám se na další. Které číslo, vidělím dvěma, vyjde 8, zbytek 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže to je 16 a tady si můžu pomoct. 8 krát 2 rovná se 16 a ten zbytek rovná se plus 1 rovná se. 17. Vygumuju a ještě si pomohu u dalšího příkladu. Tak, které číslo vydělím dvěma rovná se 4, takže to je 4 krát 2 rovná se 8, ale pozor, plus ten zbytek, plus 1 rovná se 9. Tak, tu číselnou osu už nepotřebuji, tady to udělám bez číselné osy. Takže které číslo vydělím dvěma, vyjde rovná se, rovná se 9 zbytek 1. Odzadu 9 x 2 rovná se 18 plus ten zbytek plus 1 rovná se 19. Tak a zrovna 5 krát 2 plus 1, 10, 11. Jednou krát 2 rovná se 2 plus 1 rovná se 3. Tak a teď sami. Odzadu plus zbytek. Kolik? 13. Odzadu vynásobit plus zbytek. Kolik? 15. Odzadu vynásobit plus zbytek. Kolik? 5. Tak snad jsme neudělali chybu, podíváme se na řešení, 779, tady to máme dobře, tady to máme dobře. Tohle je hodně zajímavý příklad a ten si prosím vás, zapamatujte, jak se dělá. Pochopili jste? Jestli ano, tak jsem moc a moc a moc rád.